Ahoj, ahoj, ahoj! Zdraví vás Krafák opět ze serveru Miner.cz a tentokrát jsme v Netheru, lépe řečeno v Netheru nad Bedrockem, nahoře nad Netherem, kde je klid, pohoda, člověk si tady může celku v pohodě užívat, co chce a já teďkom stavím Gold Farmu, možná i někteří znáte. Já doufám, že to mám dobře. Měla by to být velice jednoduchá, úplně obyčejná farma, která bude využívat želví vajíčka tomu, aby na ní útočili vlastně ty, teď už to nejsou pigmeni, že jo, teď jsou to Zombified Piglings, který by se tady měli spavnovat. A vlastně já tady budu mít platformy z magma bloků. Hele, jakoby asi bych kecal, kdyby jsem říkal, že naprosto přesně vím, jak to funguje a proč se tady budou spavnovat a nebudou zrovna na magma blokách, ale prostě by to tak mělo fungovat. No. Ha. Takže dali jsme tam vajíčka, na který oni útočí. Asi protože na ně útočí v reálu, nebo v reálu. V reálu zatím jsem moc zombíku nepotkal, teda abych se přiznal. Ale v Overworldu jsem chtěl říct, že na ně útočí normální zombíci, že jo. No. A teďkom my... Jo, sorry. Jsem omylem klikl na Spotify. Teďko my budeme stavit platformy vlastně z těch magma bloků, který já tady pár mých mám a pak mám ještě v shulker boxách další schovaný, jo? A ty magma bloky by měly být 12 bloků na každou stranu, pokud se nepletu. Vlastně tadyhle od tohoto rohu, jo? A tady takhle vyskočím, když dám shift, tyhle ten odraz v tom, lol, dám shift, tak dostávám damage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teď velice brutálním tempem, já můžu, o tom jestli nepomůže, veď, tak. Asi bych mohl zbořit ty... Tyhle sty scaffoldingy tady. Některý, no, hele, mám elitry, takže se mi nic nestane. A i kdyby tak z týhle výšky s featherfallingem. No jinak jsem zase umřel v Netheru. Když jsem šel, já ani nevím, co jsem šel dělat. Něco jsem chtěl nafarmit, nebo někoho, něco někde. No a šel jsem zase do bastionu, no a se mě tam zabili asi 3x nebo 4x dokola. Naštěstí jsem se pak vrátil a zachránil jsem, což je zajímavý, nechápu, jak je to možný, ale zachránil jsem všechno vybavení, všechny věci, které jsem vlastně měl, nederitovou helmu, boty, tady moje smrt v lávě, OP, elitru. Ale vůbec jsem nezachránil žádný nářadí. Nářadí, jako kdyby se despavnulo rychle, čeče. Nevím, čím to může být, každopádně se to nepodařilo. No ale aspoň ty elitry, no, že jsem nepřišel o žádný. Vlastně mám 4 elitry celkem v zásobě, takže to je dobrý. Jediný pozitivní na tom. Tak hele, těch pár asi, co spadly dolů, tak asi necháme být. Takže tady zase, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teď se zase odplížíme na druhou stranu pomaličku. Zase tam, jako ta damage není tak hrozná, jo, aby člověk jako jde to, ale je lepší se tomu vyhnout úplně, že jo. Je to zbytečný.
nechávat se to. Já nevím, je to zajímavá mechanika, že s tím shiftem prostě člověk nedostává tu damage. Nevím, proč to tak je. A taky nevím, proč nepočítám, kolik jsem postavil kostiček, kámo. To by mě opravdu, ale opravdu strašně moc zajímalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No. Čili já tady teda budu stavět farmu. Postavíme jedno patro. Pak ještě asi druhý patro. Třetí patro. A možná, že i čtvrtý patro. Nebo kolik tam mám pater? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Samozřejmě, že to stavím podle tutoriálu, jo. To jsem si nevymyslel, tohleto, to já bych si nedovolil. Jo, nevím, kdo je původním autorem tohohle designu. Jo, ale... Ale... Já to stavím zcela podle tutoriálu. Ona ta farma, tohle ta farma má hroznou výhodu, že je strašně jednoduchá na postavení. K tomu nepotřebujete skoro nic speciálního. Jo, žádný... Prostě magma bloky je úplně easy, natěžíte všude v netheru. Jediný, s čím člověk může mít trochu problémy, tak jsou ty želví vajíčka. A to musí člověk chvíli hledat, najít dvě želvy, že jo, mít nůžkama useklou tu mořskou trávu a nakrmit ty dvě želvy mořskou trávou. A oni se pak rozmnoží a ta jedna želva jakoby nakladá ty vajíčka a pak musíte mít silk touch. Silk touchem vytěžit ty vajíčka. A je to. Nesmíte na ně stoupnout, na ty vajíčka, jo, protože to byste jinak zničili. No, takže to je vlastně jediná asi obtížnější věc, jinak prostě sklo, nějaký trapdory, bedničky, pár hoprů. A to víceméně jenom jako záleží na vás, jaký dole sklad budete chtít mít udělaný. Takže celkem pohoda. Takže jo, hele, já jdu stavět a asi se vám ozvu, až budeme mít postavíno a uvidíme, jestli ta farma bude fungovat. Samozřejmě můj cíl momentálně bude nafarmit zlato a postavit si potom vlastně takový centrum, kde budeme provádět obchody s těma piglingama, že jo, protože s těma, jak jim hodíte vlastně zlatý bar a oni vám za to něco random z toho svého selectu vrátějí, tak vlastně na tomhle tom principu by to pak mělo fungovat, že vám to bude dávat různý poklady. Tak jo, dobře, za chvíli jsme zpátky. Takže jsem na posledním čtvrtým patře, jsem teda nad ním, zrovna před chviličkou se mi spavnul Ghast. Z toho důvodu se tady dělá taková ochranná vrstva ze skla proti Ghastům a já zrovna přemýšlím o tom, že si asi vypnu shadery, protože tohle to je černý sklo a opravdu je jako velice zajímavě vidět. Nestaví se mi zrovna úplně nejlíp. A tady vlastně se udělá takový pattern. Ono to nemusí být zaplněný tím sklem. Jinak sklo je to z toho důvodu, že na něm se nic nespavnuje a zároveň teda my tady potřebujeme vytvořit, aby tady nikde nebyl prostor tři kostičky široké, protože to je akorát proto, aby se spavnul Ghast. Čili se tady udělá takový vzoreček. No a pak uděláme jenom AFK platformu, která bude nahoře. Z toho důvodu, abyste se vlastně tou pomyslnou koulí, která má 128 kostiček od vás, tak abyste se nedotýkali žádných vlastně prostor, který jsou dole v netheru. Aby tam se nic nespavnovalo, všechno se spavnovalo nahoře. Mezi tím, co já tady stavím, tak tady prostě běžně vidím, jak se občas prostě tady spavnou samozřejmě trošku dál, než jsem já, protože 24 kosíče kolem vás se nic nespavne. Tak se tady spavnujou prostě pigmeni, jo, nebo už to vlastně nejsou pigmeni. Zombified. Ty. Piglingové.
a jdou prostě naprosto neomylně do prostředka a tam spadnou dolů. Takže to asi funguje dobře. Počkej, tohle to mám špatně, potřebuji, aby to bylo dvě kostičky tady od toho. Myslím, že mi to sklo padne do inventáře. Mám ho. Tak hlína klidně můžeme nechat spadnout dolů. Takže jo, takže já ještě budu... chyba. Já budu ještě chvíli stavět a pak si to ukážeme na konec, jak to teda funguje a jestli teda to všechno bude v pořádku. Máme hotovo. Podívej, hele, už tam choděj dole a to je jenom teda, co vidíme my na té platformě. Tadyhle to je vlastně střed té farmy, tady by se měl avkovat a ještě mi zbývá pár věcí udělat, respektive ani tak nezbývá, jakože chtěl bych. Tady mám sklo, který tady být nemá. A teďkom by jsem chtěl skočit. Hop. Tak, super. Tady si zboříme tyhle. Hop, dobře, au. Sebereme si, co nám popadalo, skočíme dolů, já si udělám... Je, hele, on se tady asi spavnul malej na tom, na kuřeti. Skočíme dolů. Musíme odstranit, co po nás zbylo. Například, já potřebuji přístup na tuhle platformu, ale už tady nepotřebuju tyhle. Takže ty odstraníme, co spadne dolů, to seberu. A tady tenhle bych si chtěl prodloužit ještě o 1, 2, takhle. A nahoru jsem strašně rád dal vlnu, respektive koberec, ale já nemám sebou tu, no nebo já tam můžu dát sklo, viď, vlastně, to je taky blok, na kterým se nic nespavne. Tohle bude můj přístup, tudy budu lézt sem. Hele, za tu dobu, co jsem stavěl, tak podívej, mám v každý čestě skoro stak zlata. No, jako oni jsou to nugetky, že jo, samozřejmě, že z 9 je jeden ingot. Ale i tak, jo, a to se tam, co jsem stavil. Podívej, jak padají teď. A tohle to není naše avkovací místo, protože my jsme tady moc blízko spodku netheru, kde by se mohli spavnovat další ty, který samozřejmě by nám negativně ovlivnili rejty té farmy. Ale já si chci udělat ještě jeden, samozřejmě nahoru výtah, respektive tady žebřík a ten by měl se dotýkat jednoho místa a to jsem si asi měl nějak označit, protože já tady odtaď to neuvidím. Zase na jednu stranu, jo, tadyhle mám vytáhlej ten, tadyhle mám vytáhlou platformu. Mě teda zajímalo, jestli se mi podaří se trefit. Teoreticky, když se takhle otočím, tak by to měl být blok, na kterým stojím. Tenhle. Stojím dostatečně uprostřed. Se zoomneme. Jo, zdá se, že to je on. Takže tady a měli bychom stavit až nahoru. Já nevím, jestli budu mít to scaffoldingu tady. Oh. Protože ono je to... No, potřeba dva staky asi, co? Scaffoldingu. Jo. Aha. Takže máme málo. Řešení číslo 1, nejrychlejší je vzít si tady tyhle sty. A potom si je dobrat a dostavit to tady. Protože já potřebuji být nahoře na té AFK platformě. Konec konců taky jako můžu nahoru lítat elitrama, že jo, se vystřelit raketou nahoru. Ale tady ta platformička je teda docela malá.
Že nevím, jestli bych se tam trefil. Tady na tu platformu, kde jsou ty bedny, tak tam se trefím. Toho se nebojím. Tak za chvíli. Za chvíli by mělo mít přestat stavět. Tak. Pro nás znamení, že jsme nahoře. Já tam nahoře odkopu to sklo. Postavím to zase. Vlastně nijak to nepostavím. Tam jsme na build limitu. A já teda... doufám, že na build limitu se nemůžou spavnovat potvory. To si nejsem jistý, nicméně neměl by sem být tak daleko, aby, protože to je vlastně 12-13 kostiček. Maximálně od toho budu 14 nebo 15 kostiček, takže tady by se neměly spavnovat nic. Takže to by mělo být v pohodě. Plus teda já vlastně díky tomuhle mám přístup na jednotlivé platformy, kdybych náhodou potřeboval něco, nevím co. Ale kdybych něco potřeboval, tak tam můžu vlézt. Ale farma se dá ještě rozšířit, a to tím způsobem, že... tím způsobem, že přistavíte další patra. Že nahoru by se dali ještě pár pater přistavět. Jo, protože teď jsem rozhodně výš než 24 kostiček. Tak, no a teďkom už nezbývá, než tady stát, avkovat a užívat si toho, jak se mi budou dole beníčky plnit. Dobrý nápad by byl sem dostat pár villagerů ze všech, udělat ty kleriky, abyste jim mohli prodávat skinní maso. Nebo udělat filtr, udělat dole třídičku itemů a vyhazovat skinný maso prostě někam do lávy a nechávat si jenom zlato. To bylo taky řešení. Tak jo, dobře, to je teda všechno pro tenhle díl. Postavili jsme gold farmu. Já tady, co se tam děje? Tam se vždycky něco ukáže a pak nespavne. Vidíš to? Jo, to je magma slime. A to je divný, že se jako na... vidíš to? Jakoby narychlo spavne. Oni se v tom spavnou, ale nikam... co je to? Nikam se nestratí. Ale tohle je divný, teda jak se to ukazuje. Že by tam byl a jenom když vyskočí, tak se mi vyrendruje. Možná. Tak jo, mějte se moc hezky, díky za pozornost, užívejte si života, loučím se s váma, uvidíme se u vašich videí, případně live na Twitchi. Odkazy všechny v popisku videa. Ahoj!